Píše se rok 2012 a z dalekého Toronta přichází zpráva, že zemřel spisovatel Josef Škvorecký. Připadá mi to jako včera, když jsem tady v Šemánovicích u Kokořína natáčel s Josefem Škvoreckým a jeho paní Zdenou pořad pro Český rozhlas Nostalgické muzeum zábavy. Obrazový záznam jejich návštěvy zaznamenal amatérsky místní chalupář Otakar Tomek. Jeho technika ovšem nebyla nějak valná, za to výsledek, ten záznam, má dneska velkou dokumentární hodnotu. Škvorečtí přijeli s dobrou náladou, vtipkovali, odpověděli každou otázku. No, posuďte sami. Dámy a pánové, já vás vítám v Nostalgickém muzeu zábavy a vítám vás a jsem poněkud rozechvělý, protože zároveň přivítám dva vzácné hosty. Paní Zdenu Salivarovou a pana Josefa Škvoreckého. Paní Zdeno, pořad Nostalgické muzeum zábavy je pořadem, jak jinak, zábavným. Proto se hned v úvodu ptám vás. Za jakých okolností a čím vás dokáže váš manžel v soukromí rozesmát? No, spíš rozčílit, jste se mě zeptat. Paní Zdeno, co rozhodlo, že jste si brala Josefa Škvoreckého do půl roku poté, co jste se seznámili? No, láska přece. A víte, že jsem si to myslel. No ne, ale tak přece jenom to byla láska na první pohled. No, tak ne na první, ale na druhý určitě. To bylo tak. Moje sestra se vdávala a na svatbu za svědka měl přijít Honza Zábrana. Jeho přítel. A Honzovi se moje sestra nelíbila, protože se brala Frantu Jungwirta, druhýho přítele, nejbližšího Honzova. A on říkal, ten se řítí do neštěstí, takovouhle krávu on si bere. Já tam na tu svatbu svědčit nepůjdu. Tak odřek v poslední chvíli to svědectví a jako náhradníka poslal Josefa. No a přišel Josef k nám, a maminka udělala nějaký dort nebo něco a furt chodila a jí mu říká, to dělala naše Zdena, ten dort. No, za půl roku byla ruka v rukávě. Ona, když jsme šli tou Nordovkou, to bylo v zimě, že jo, byl sníh a mráz a ona měla takovej manžestrovej svrchník, takový kabát. Jenomže ty sestry měly jenom jeden svetr, poněvadž to byli takový proletáři komunisticky za komunismu. A když si ho půjčovali a ten tu neděli na ní nevyšel ten svetr. Takže já jsem koukal, jak se klepe furt a říkal jsem, co ti je, no máš horečku, ne, prej. No tak jsem ji odvedl tam do té hospody, jak se tam jmenuje, vinárna, Loreta, že jo. No asi jsem dala ten kabát a pod tím měla bílou bluzu, že jo. Jsme se nalejvali glívajnem, no, že až jsme roztáli. Vzali, no. Odkojení českým humorem, ocitli jste se jednoho dne v daleké cizině. Jaký humor mají Kanaďané? Žádný. Ty jsou tak bez humoru někdy, že by člověk rost. Já kolikrát zkouším nějaký fór udělat, nebo no, tam není vůbec na to odezva. To je... No, není to tak docela pravda, protože součástí Kanady je taková provincie, že jo, kde je hlavní město St. John's.
A to má stejnou pověst, jako měl v Čechách ten pověstný Kocourko. No je to v provincii Newfoundland. Newfoundland. A my jim říkáme Newfíčkové. No abyste si představili její humor, tak vám řeknu jednu anekdotu, kterou jsem tam slyšel, že Newfíček, žena Newfíčková porodí, že jo, a porodí dvojčata. Tak on jde do hospody a strašně se tam ožere, což oni dělají, když se nenarodí zrovna nic. Ale jenom, že se nevožere z radosti. Nýbrž, když začne blábolit, tak říká, až já potkám toho, co jí udělal toho druhýho, tak ho zmláčím, že? Tak to je takový. Na Newfoundlandu, když jedete po silnici, tak musíte mít šílenou trpělivost, protože oni si zastavějí uprostřed na silnici. V protisměru potká souseda, zastavějí, stáhnou okýnko, povídá, jak se kdo má, a všechno za nima stojí a čeká, až si to vypovědí. To jsou hrozně hodní lidi, ty Newfoundlandáci. Ale jsou takový trošku zpomalený, no. Jak přijímají Kanaďané český humor, pakliže vy jim ho zprostředkováváte? No, to jim musíte vysvětlovat a ono to vysvětlování vlastně je otrava, že jo? To nejde. Když mi náš rodinný přítel, milé výstřední karlovarský farář Dan, ukázal knížku, za kterou dal ve své době neuvěřitelných 500 korun, protože byla v zápětí zakázaná a stahovala se ze všech knihkupectví. A já v ní objevil jedno velmi neslušné slovo. V tu chvíli její autor vletěl pro mě vzhůru do oblak. To se stalo v roce 1958. Knížka se jmenovala Zbabělci, její autor Josef Škvorecký a mě bylo 13 let. Když mě bylo 19 let, tak už jsem si ji za původní cenu koupil. Když mě bylo 45 let, začal jsem si s panem spisovatelem psát. Tady mám od něj aspoň některé dopisy. A když mě bylo 54 let, tak pan Škvorecký mi napsal do této knížky tohle krásné věnování. To už jsme si psali stále častěji a po našem setkání v Šemánovicích mě pan Škvorecký dokonce nabídl, abychom se oslovovali křestními jmény. No, já ho miloval nejenom jako spisovatele, ale i jako člověka, který byl báječný, vstřícný a hlavně nezištní. No, ty lidi, kteří se nejvíc rozčilovali, už tedy nežijou, takže nevím, jestli mě odpustili, ale pokud jde o ty hlavní postavy, tak ty nikdy na mě nezanevřeli, až teda na Irenu, která se nějak urazila z nějakého důvodu, ačkoliv jsem jí narovnal nohy, ona neměla tak krásné nohy, že? Ale pak se teda udobřila, docela mi začala taky psát, jo. No jedinej z těch kluků z té kapely, který, ne že by na mě zanevřel, ale poděsil se, byl Pavel Bajorle, což je ten Beno, že jo, ten tlustý trumpeťák. A ten se zděsil, protože já jsem mu tam dal do... A on dostal strach, že ho budou identifikovat a že z toho bude mít průšvih. Tak napsal do literárek dopis, že teda se ohrazuje proti tomu, že on by užíval takový slova, poněvadž částí těch kritiků bylo, že jsou tam sprostý slova, že jo. Že jinak je to všechno pravda, tak jak jsem to napsal. Jedině, že on nepoužíval sprostá slova. Tak to byla spíš jako legrace, že jo. No a jeden člověk se na mě neurazil, ale vyčítal mi to, a to byl Vráťa Blažek, ten dramatik, jo.
A ten mi právě vyčítá, že většina těch sprostěren tam pocházela od něj, ale já jsem ho tam nedal do té knihy. Jednoho dne roku 2009 mi přišel z Toronta tento balíček. Obsahoval kazety s nahrávkami, které pořídil pan Josef s herečkami Lídou Bárovou a Adinou Mandlovou. Prý, abych ty nahrávky využil ve svých knížkách. Adina Mandlová byla velice inteligentní ženská, která si tu knížku napsala sama. Jenomže už její čeština byla poněkud chatrná, takže jsem to musel zeditovat značně. Ale napsala to sama, tak jak to, jste to četli, tak to byla jenom prostě zeditovaná verze. No a ona to byla pozoruhodná žena, že jo, která ovšem měla řadu takových nezrovna příjemných vlastností, takže když přijela do Toronta, tak všichni byli na větvi, že jo, chtěli, aby s nima hrála divadlo. Jenže ona vždycky chodila, přišla ke Zdeně a říkala, prosím tě, kdo je tato Nováková, to je strašná kráva. To. A pak šla k Nováky a říkala, prosím tě, kdo je ta Škvorecká, to je přeci taková. A teď takhle obešla všechny ty lidi, takže nakonec bohužel k představení nedošlo. Jo. Ale byla fajn, ona měla velice prýma muže, že jo, který teda byl, že jo, homosexuál. Takový hrozně hodný pán, velice starý, starší než ona. A já jsem někde sehnal kopii Kristiána na kazetě, jo? Na videokazetě. A ona řekla, na to musíme ukázat mýmu muži, až tento Benovi, že jo? Který to nikdy neviděl, já jsem to nevěděl, tak přišli k nám, já jsem to spustil, ona na to koukala, že jo? Až si zřejmě vzpomínala na své mládí. A Beno po chvilce usnul a prospal to celý páš, on to nemělo titulky, že jo? On neuměl česky, jo. A tak díky Josefu Škvoreckému vznikla tato knížka a momentálně vzniká druhá o Adině Mandlové. Ten balíček, to je pro mě největší dárek, který mě Josef Škvorecký mohl dát, největší zážitek. Můj bratr ovšem měl s Josefem Škvoreckým jiné zážitky. Jeho roztomilý zážitek byl, když jsme dělali třeba porotu Miss Československo, bylo to v Ostravě, a nás přizvali, abychom v té porotě seděli, tak jsme tam přišli. A potom oni nám samozřejmě přišli říct, prosím vás, jsou tady dvě dívky, kterým nedávejte moc hlasy, protože oni nemají ty světové parametry a už bychom je nemohli poslat do té světové soutěže. A oni jsou hezký, ale prostě nemají... Jsou pod míru. Jsou pod míru, no. No a teďka tam začaly chodit takový ty krasavice a my jsme zvedali čísla od 0 do 10 a no, nulu nedostala žádná, ale některý dostali 5, 6 a tak. A tak jsme dávali ty čísla. A najednou přišla řada na ty naše dvě chudinky a nám se líbily. Říkali, fakt je, že byly takový menší a takový jako baculatější, ale byly hrozně roztomilí. A protože teď všichni zvedali ty cedule a tam byly 3, 4, 3, 5 a tak. A my jsme říkali, hele, už se tam stejně nedostanou, tak jsme zvedli 10, 10. No celý ten stadion, kde se to konalo, se rozesmál. A vám pak přišel poděkovat. Ano, potom tam přišel tatínek, to byl důstojník, a přišel a říkal, vy nevíte, co jste pro tu mou holku udělali. Ona, když tam začaly padat ty trojky a čtyřky, tak byla úplně prostě zdrcená. Najednou tam byli dva významní lidé, kteří tam zvedli ruku s desítkou. Takže to byl náš zážitek. Já tě musím říct, že jsem to připomněl panu Škvoreckému, když byl v roce 99 v Šemánovicích. Pane Škvorecký, můj sourozenec rád vzpomíná na to, jak jste kdysi spolu zasedali v porotě soutěže o královnu krásy, která se konala v Ostravě.
Byl jste ještě někdy v nějaké podobné porotě, kde jste posuzoval ženskou krásu? Tohle byla jediná porota z tohoto druhu a já na to taky velice často vzpomínám, že jo? Protože tehdy přišly do módy ty minisukně. Jenomže k minisukním se nedají nosit podvazky, že jo? A oni ty dívky ještě neměli ty punčocháče, to se nevyrábělo, že jo? Ale museli mít minisukně, až to byla veliká móda. Takže to byla docela zajímavá teda přehlídka, jak oni se snažili, aby jim na ty podvazky nebylo vidět, ale snaha byla většinou marná. Teda. Čas v Šimánovickém nostalgickém muzeu plynul jako voda a zůstala už jen krásná vzpomínka. V tomto domě v 50. letech žil Josef Škvorecký až do roku 1960. A my jsme si to místo vybrali proto, abychom zde zakončili tuto malou filmovou poctu velkému spisovateli.